Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Warcraft 2. Dneska nás čeká čtvrtá úroveň za hordu ze základní kampaně Tides of Darkness, no a my se na ní jdeme rovnou vrhnout. Now that the Armada is well supplied with the precious black substance that your tankers have amassed, Doomhammer feels it is time to make a gruesome example of Hillsbrad. With the aid of new foundry sites that allow you to construct more advanced ships, you may build transports to deliver your forces across the channel to the cowering human settlement. All who oppose the Horde must be taught a harsh lesson. Leave no one alive. No, tak potom, co jsme teď v předchozích úrovních tady už zabezpečili vlastní základnu a jsme připraveni k útoku na Hillsbrad, no tak teď máme za úkol si vytvořit transportní lodě, přetransportovat naše jednotky na jejich ostrov nebo na jejich pevninu přes moře a vymlátit je tam. Takže už jedna z takových těch pořádnějších úrovní, máme tady rovnou jenom pár vojáků, jediného vesničena, musíme určitě těšit, máme málo surovin, máme málo vojáků, s tímhle nic nedokážeme. Nemáme ani transportní lodě, takže abychom se někam dostali, potřebujeme zkrátka něco přidělat. Ty čtyři vojáky můžeme používat, abychom prozkoumali tady ten ostrov. Jestli tady něco bude, tak to vymlátili a udělali si tady trošičku bezpečno na naší vlastní polovině nebo čtvrtině. Netuším, jak je ta naše pevněna velká, jestli je to ostrov nebo celý nějaký kontinent. Asi to nebude spojené s tím jejich, protože bychom jinak nemuseli dělat transportní lodě. Jak už je zvykem, tak předpokládám, že tady bude nahazených pár nepřátelských vojáků, které musíme zlikvidovat. Takže já se je snažím najít. Ale mezi tím se nesmíme příliš zpomalovat. Když můžeme stavět, tak chci stavět, ale teď chci spíš vyrábět další vesničana, protože máme populaci na 3 vesničany ještě. Ovšem, nemáme suroviny, takže nejprve vesničany, další budovy až potom. No, možná, že tady nepřátelé nejsou, ono by to dávalo smysl, když jsme tady jakoby zabezpečili naši základnu a tohle území pro nás, takže by nedávalo smysl, abychom tady najednou potkali nějaké nepřátelské vojáky, i když mohly by tady být nějaký schovaní, jakože špehové nebo něco. Ale to uvidíme. Vidíme, že tady hodně stromů, takže les nebude problém. Zlata taky docela dost, přes 100 000. Takže suroviny asi víc než dost. Teď jenom tady prostě nějak se připravit na útoky nepřátel a na náš útok na ně. Protože předpokládám, že oni se u nás taky budou vyloďovat. Tak, tady jsme si teda zkontrolovali náš ostrov. Vidíme, jak je velký. Stáhneme vojáky zpátky. Mám tady připravenou už tak tu loď, která umí taky střílet na pevninu, takže když oni se tady vylodí, zkusím je dostat blíže k těm našim vojákům. Musíme si dát pozor, protože pokud se nepletu, tak ta loď má friendly fire, stejně jako třeba katapult, když ji střelíte do vlastních jednotek, tak se zabijete. Takže tou lodí si chci dát pozor, abyste ostřelovali čistě jenom nepřátelské střelce, protože tam si nehytnete vlastní jednotky. Tak, já budu chtít teď udělat samozřejmě další farmu, abych si udělal další populačák a rád bych tady udělal aspoň pár věží, protože ty věže by nám mohly dost pomoct v obraně a cítil bych se tady o hodně bezpečněji. Bohužel takhle ten začátek hry ve Warcraftu 2 je vždycky dost pomalý, takže musíme chvíli čekat na všechno. Proč nemůžu stavět, jo, ještě 100 zlata. To máme, mohl bych to udělat tady, se bojím, abych to moc nevyblokoval. Ale já si myslím, že to mělo stačit, že tady nechám jeden průchod, takže pohoda. Zatím se snažím prostě maxovat vesničany, abychom jich měli co nejvíc, abychom měli nějakou rychlejší tu těžbu. Když někdo zaútočí, tak já doufám, že nějakou začáteční armádu nepřátel tímhle odrazíme. Takže zatím jako neřeším nějak víc vojáky nebo tak. Ale možná bychom jednu věž alespoň udělat mohli. Nemohli. Jo, už jo. Prostě abychom tady měli něco navíc. Když budeme mít 4 vojáky a věž, tak věřím, že nás nezabijou. Ta věž nám může snad pomoct i na vodu proti těm jejich lodím. Každopádně to Watchtower my budeme muset nějak asi vylepšit na to, aby z ní byla bojová věž. Což možná nepůjde, dokud nebudeme mít Lumbermill. Každopádně ona nám asi bude spotovat velkou část mapy, takže alespoň budeme mít přehled. Uvidíme. Jo, tak ona spotuje, ale ne zase tak velký kus. A nemůžeme ji za ním nějak vylepšit. Já si myslím, že potřebujeme Lumbermill. Ale my potřebujeme hlavně vesničany.
Protože vesničané jsou pro nás důležití. Ti nám zrychlují těžbu surovin. No, zatím další věže stavět nebudem, protože je to zbytečné, dokud stejně neumíme nějak využít. No, Lumbermill potom hodím někam sem doprava, abychom z toho mohli těžit tady tenhle zde. A jinak tady budeme těžit rovnou do té radnice. Samozřejmě ono to chce ten Lumbermill postavit co nejdřív, protože nám zrychlí těžbu toho dřeva. Ale zároveň je strašně drahý, takže na ně zatím kašleme. Zatím robíme všechno do peonů. Já ani nevím, jestli nepřítel tady útočí. Já se snažím jako nepříliš investovat suroviny do nějaké naší obrany, do vojáků a tak. Snažím se co nejvíc vymaxovat výrobu vesničanů a co nejrychleji těžit zlato, což v nějakém dlouhodobějším horizontu je vlastně nejrychlejší start, co můžu udělat. Čím rychleji já budu těžit zlato, tím budu potom rychlejší. Takže když teď robu všechno jenom do toho, abych to zlato těžil co nejrychleji, tak by mě to mělo na začátku co nejvíc zrychlit. Tak, teď máme hodně zlata, ale chybí nám dřevo, což je dobře, aspoň budeme mít za co vyrábět vesničany, než se nám vyrobí ten domek. Budeme potom moct vyrobit další budovy, další vojáky, jako zlato se nestratí. Ale aspoň se tady můžeme soustředit na právě produkci třeba výroby vesničanů do dřeva, stavbu nějakých těch budov potom. A tak, prostě zlatá linka už je v tuhle chvíli zabezpečená. Já doufám jenom, že ta bojová věž není nějaká úplně jiná budova. A jestli nám tohle nebude jakoby v zásadě k ničemu ve výsledku. Tak okamžitě vyrábím dalšího vesničana a posílám je na dřevo. Já nevím, kolik jich máme na tom zlatě. Myslím, že jich je 5 venku, 6. 7. Asi 7. A to asi zatím stačí. Dokud máme zlata dost, tak to řešit nemusíme. Teď je naše jediný problém dřevo, takže posílám všechno na dřevo. Ty na tom zlatě nechám těžit to zlato, my to zlato rveme do těch vesničanů, takže v pohodě. Jinak zlata je tady opravdu hodně, takže s tím by problém jít neměl. Mohli bychom co nejrychleji udělat přístav, abychom mohli začít ropu, protože tu budeme potřebovat na lodě. Samozřejmě na přístav potřebujeme dřevo a Lumbermill, takže těžba dřeva je pro nás pořád priorita. Jinak můžeme si všimnout, že nám to zlato za stolik nepřibývá, pořád se držíme něco málo přes 2000, tím jak to rvu pořád do těch vesničanů. Nebo přibývá, ale pomalu. No, teď trošku rychlejš, protože zase došla populace. Já budu pokračovat ve stavě domků zatím. Co se nám letěží, dřevo půjde do domku, abychom mohli dělat další vesničany. Proč se nám štosuje to zlato, je vlastně právě kvůli tomu, že vždycky nemáme chvíli populaci. Kdybych měl populaci, tak ty vesničany vyrábím pořád jednoho za druhým. A myslím si, že by se nám to zlato moc neštosovalo. Ale ono to nevadí. Zásoby zlata se vždycky hodí ve Warcraftech 2. Mohl bych poslat víc těch vesničanů na to dřevo, to je pravda, z toho zlata. Ale my to asi zase tak v zásadě nepotřebujeme, protože ono všechno stojí zlata mnohem více než dřeva. U budov teda ne zas o tolik, ale stejně. Postavíme rovnou další farmu a jdeme dělat další vesničany. Ono to dá vždycky 4 populace jenom ta farma, takže je to fakt maličké, musíte jich stavět hodně, když chcete nějaké větší počty jednotek. Já vůbec si nepamatuju, jak je tady soupeř silný, takže nevím, kolik my reálně potřebujeme mužů na tuhle úroveň, jako vojáků. Ale radši toho uděláme trošku víc. Tak. Kolik stojí ten Lumbermill? 450, dobrý, jak můžeme udělat Lumbermill? Postavíme ho rovnou tady. A chtěl jsem pokračovat s tobě farem, bohužel to musí chvíli počkat, nemáme teď dřevo, ale máme teď dost populace, takže to nevadí. No já si myslím, že jako vesničanů na dřevě už máme dost. Máme jich tam 7 aktuálně, stejně jako na zlatě. A když jich budeme dělat víc, tak to zbytečně jenom přepálíme, takže... Já teď se spíš zaměřím zase na těžbu zlata za chvíli. Mezitím samozřejmě můžeme ještě stavět další domky.
to není nic proti ničemu. A ještě pár vesničanů uděláme. My potom budeme samozřejmě ty vesničany brát z těch surovin a posílat je na nějaké stavby, takže tam bude v danou chvíli něco méně vždycky. Ještě jeden. Ale už jako tady žijeme dost dlouho, nikdo na nás nezautočil. Takže pokud v této úrovni chodí nějaké útoky, tak se bojím, že každou chvíli by mohl přijít. A možná nebude úplně slabý, vzhledem k tomu, že tak dlouho nic nešlo, takže začínám být trošičku v obavách z tohohle. Tak, co za věž? Já už jde vylepšit za 500 a 150, protože stačilo mi ten Lumbermill. Tak, já pokračuju samozřejmě s dalšíma domkama, protože chci mít dost vojáků, takže potřebujeme. A jdeme si postavit přístav. Nejdeme? Nejdeme, nemáme dřevo. Tak, další vesnička na dřevo v tom případě a dalšího vyrobit. To dřevo těžíme fakt dost, ale pořád to nestačí. Což mě lehce překvapuje. Postavíme ten přístav rovnou tady, ať ho máme blízko té ropné plošiny, protože nám to tam bude vozit strašně rychle. Takže to je pro nás výhodné. Nebo není? On tady z nějakého důvodu nejde postavit. To je zajímavé. Jde postavit až tady, ale tak to není možná špatné, on aspoň bude krytý tou věží. Ta věž si vylepšila, máme z toho Guard Tower. Takže ona ta věž možná má range 6, jo, ta loď má range 4, takže ta věž by měla dokázat tu loď jakoby přestřílet, co se týče vzdálenosti, má lepší armor, ale má o hodně menší damage. Respektive tady damage 2 až 35, tady 6 až 16, pokud to teda dává nějak náhodně v tom rozmezí, nejsem si úplně jistý, uvidíme. My nic extra dalšího stavit nemůžeme, samozřejmě postavíme si kasárny, to je docela základ, bez kasáren bychom tady toho moc neudělali. Já koukám, jak to chci udělat, abych tady měl co nejvíc místa na chození kolem, ono to stejně žádná slava nebude. Ale asi to můžeme loupnout sem, to mi tady můžou chodit podél té vody kolem, po tom ledu. Tak a další vesničení už asi vyrábět nebudem, protože teď už máme tu těžbu dost rychlou. Takže budeme brát těžby a budeme posílat, stavět různé ty budovy. Snažím se brát spíše ze dřeva. Vylepšíme si určitě vrhače sekýr, budeme chtít dělat. Tak jeden. Toho pošleme na farmu. A druhý, toho pošleme postavit další přístav. My to můžeme dělat víc věcí než jenom přístavy, což samozřejmě budeme dělat. Rafinerie, myslím, že zrychluje těžbu ropy. A tohle dělá nějaké vylepšení pro lodě. Ona ta rafinerie je ale dobré jí mít u právě nějaké té ropné plošiny, aby se to do toho vozilo. Což mě úplně nevíde s tím, jak mám blízko ty přístavy. Teda, že bych to šoupnul někam sem, jestli to půjde. A sem určitě musíme dát další věž. Jinak nám to tam někdo sejme. Což ono to možná sejme stejně, ale uvidíme. Tak, populace teď máme docela dobrou. Já si jdu postavit tu foundry někam dál od toho. Můžeme někam sem, tady bude docela krytá. Nechtěl jsem jít dát k těm kasárnám, protože by se mi to tam blokovalo. Jdeme dělat nějaké vojáky. A určitě budeme potřebovat ještě víc budov. Akorát tady už je rvat nechci, protože bych si tady blokoval území. Takže půjdu spát někam asi sem dolů, nebo sem doleva možná tady ještě asi do místa dost. Tady stejně to nějak potřebovat nebudu to místo, pokud se nepletu. A ještě půjdeme udělat další věže vlastně. Protože jsem je tady moc jako ve výsledku neudělal. Máme jednu tady a to je všechno. Druhou jsem chtěl postavit zde. A samozřejmě potřebujeme tady ty lodě. Tak, nějaké vojáky už máme, kdyby se chtěl někdo vylodit, ale nevypadají na to. Tady se zlepšují jenom vrhači, pokud se nepletu. Jo, grunty to nezlepšuje. Netuším, kde se vylepšují grunti. Když hrajete za Alianci, tak myslím, že tam máte kovárnu snad a můžete tam vylepšovat normálně meče. Tady nic takového není, je možné, že horda prostě nemůže vojáky nablízko vylepšovat. No, to je teď asi jedno.
Tak, máme trošku problémy se dřevem, ale i zlato už začalo nevyloženě docházet, ale máme ho méně. Ono je to tím, jak jsem teď prostě stavil hodně věcí najednou, tak se to dost vypotřebovalo, ty suroviny. Takže to tady trošičku jdeme obnovit, jdeme poslat ty vesničany zase těžit. Farmy, vylepšit věž. Tak máme nějaké tři věže takhle, což asi stačí zatím. Rafinerie, přístavy, asi v pohodě. Přemýšlím, jestli na zlato nebo na dřevo, spíš na zlato. I když teď samozřejmě potřebujeme dřevo na tu plošinu, které nemáme. Už ano. A tady můžeme vidět, že ta rafinerie skutečně přidává 25 k produkci ropy. Což znamená, že když se koukneme na radnici, tak máme 125 dřevo, 125 ropu a jenom 100 zlato, protože zlato, pokud se nepletu, se zrychlit nedá. No, já si myslím, že postavím ještě jednu farmičku tady a přestanem s tím. My už nebudeme potřebovat nějak extra další populaci, těch vojáků si myslím, že už budeme mít dost. Tady už můžeme potom dělat ty transportní lodě, které stojí taktéž ropu, stejně jako ty bojové lodě. No zatím nás pořád limituje dřevo, ale toho zlata už fakt nemáme moc. Tak já sem naposílám, ať to těží. Já nevím, jak budeme chtít mít velkou výsadkovou skupinu. Ale jak... Takže do té lodi se vyjde 6 jednotek. Takže po šestkách by to chtělo mít. Tak nějaké 4 šestky. A někdo nás útočí, pozor, nahoře. Aliance zautočila, jsem ji nevěděl, jak jsem se tady prohlížel vojáky. A máme pověži samozřejmě, tady je to asi jasný. Bohužel. Každopádně nepřátelé byli zlikvidováni, aniž by tady způsobil nějaké větší škody, takže to je dobrý. Jenom tu věž, tu si opravíme. Takže lehké překvapení ze strany soupeře. Skutečně teda v této úrovni můžou útočit, jak jsem říkal, akorát jim to teda trvalo dost. Já myslím, že nebostojí novou věž. Viděli jste jako, že ta věž chvíli vydrží, ale tři šermíři samozřejmě ji zlikvidovali jak nic. Tak, těžba ropy. Klidně těch ropných tankerů můžeme udělat o něco víc. Tím, že nestojí ropu, tak to nevadí. A pak si uděláme asi pár bojových lodí a půjdeme trošičku provětrat tu vodu. Tady můžeme zlepšit armor lodí a nestojí to ropu. To druhý zlepšuje děla, ale to ropu stojí. Takže nejprve si vylepšíme samozřejmě vylepšení, které je pro nás levnější. Oni ty grudi jsou výrazně silnější než ti vrhači. Ti vrhači mají jenom 40 života, tihle 60. Armor 2, armor 0. Útok 2 až 9, stejně jako tady. Ne, tady je 3 až 9, ale plus 2. Kvůli tomu vylepšení, takže jako útok mají větší ti trolové, ovšem mě gruntíme i armor a víc HPček. A myslím, že míjíčka jsou silnější proti budovám, ale tím si nejsem 100% jistý. Každopádně chcem to mít nějak namixované. Možná bych udělal 3 oddíly gruntů a 2 oddíly vrhačů, něco takového, uvidíme jak to půjde. Nejprve samozřejmě potřebujeme nějak udělat ty lodě, bez lodí se nikam nedostaneme. Populaci teda už asi řešit nebudeme, jak jsem říkal. Tak, tady těžíme ropu. A jdeme vyrábět ty lodě ve velkém. Jako mohl bych tady těch věží udělat víc ještě. Když jich tady narveme víc, tak asi se to dokáže bránit více samo i bez toho, abychom tam museli posílat na pomoc vojáky. Takže to vyzkouším. Samozřejmě za stolik toho dřeva nemáme, abych tady s ním vyložně plítval na věže. A když tady uděláme prostě pár věží u sebe, tak oni se můžou podporovat navzájem a bude to fajn. Máme tři lodě, tady se ještě dá udělat vylepšení na damage. Stojí to jenom tisícovku té ropy, to není zase tak moc. A já si udělám ještě pár lodí. Aspoň nějakých 5 bych jich chtěl mít. S pětkou už to dokážeme docela vystřídat, může bych udělat víc, té ropy je tady dost. Surovinu máme jaký dost, jinak to rveme do vojáků převážně.
75 tisíc zlata, reálně to dřevo dojde víc, dřív než zlato asi. Tak. Další věž, že bychom někam šoupnuli. A tady ze zdola asi nikdo útočit nebude. Na druhou stranu, kdyby náhodou chtěli útočit ze spoda, my tady nemáme žádnou obranu, takže ono bude lepší se tam trošku připravit. Co kdyby náhodou. Děláme ještě ty lodě. Surovin dost, jak jsem říkal. Oni stojí převážně hlavně tu ropu, jinak na ostatní suroviny zas tak drahé nejsou. Udělám jako podporovací věž mezi tady ty dvě, aby dokázal nějak supportit, když tady oni se vylodí. To si myslím, že tady nahoře už by mělo bohatě stačit. No, to asi stačí, nepotřebujeme zatím další věže. Tady nějaké další vojáky, kolik máme těch gruntů. A těch druhých. Zatím ještě málo, nebo méně než bych chtěl. Mohli bychom udělat více kasáren, to je taky pravda. Ale ono můžeme vidět, že za stolik těch surovin nemáme, dělat víc kasáren by bylo asi trošku zbytečné. Bychom to pak stejně surovinově neutáhli moc dlouho. Tak, a jdeme to trošku prozkoumat. Kde pak jsou naši soupeři? Tady vidíme tuleně. Jo, jdeme rovnou udělat ty transportní lodě, ať se k ně můžeme přetransportovat. Bez toho se nikam nedostaneme. Máme 7 lodí na max vylepšených. Otázka je, jak jsou vylepšení soupeři, my nevidíme jejich statistiky, takže nevím. Každopádně mám velkou přesilu, takže bychom je měli přestřílet poměrně v pohodě. A zatím padají jak hrušky. Tady máme další gold mine, takže když nebudeme mít dost zlata, tady je další 60 tisíc, plus je tady i lesík. Trošku se bojím, jestli to není jako myšleno tak, že to budeme potřebovat a jestli ti soupeři nejsou skutečně tak silní, že bychom to potřebovali, to snad ne. Tak, grunt a vrhač. Posílám víc vesničem na to zlato. Celkové suroviny nám teď docela došly. Pozor, tady velká chyba. Odpojili se mi nějaké lodě a jsme tady jenom 3v2, což je furt dobrý, ale zbytečně tady ztratíme víc HPček, protože vy potřebujete ty nepřátelské lodě rozstřílet co nejrychleji, aby vás moc nezranili. Což tady neúplně povedlo, ale tady oni mají ropný tanker, který mi uniká, on je takhle jede, jak ty lodě ho nedokážou moc dobře trefovat, jak jste mohli vidět. Ale tak kašlem na to, zničíme jim tu plošinu. Tanker ať si jede kam chce zatím. A máme 58 z 57 populace, pozor, populace ještě začne docházet. Tak to jsem myslel, že populaci řešit nebudeme muset už. Či mě jsem si to myslel špatně. Tady využijeme nějaké vesničany na populaci. No, chtěl jsem udělat další vojenské lodě, ale tak zatím nic. Ale my jich máme asi dost. Tady už jsme v rohu mapy, takže tady už nic dalšího nebude. Tady jenom zničíme tu platformu. Pak tady je teda malý lesík, který můžeme vytěžit, plus malé zlato, kdybychom potřebovali. Ale my máme ještě tady 60 tisíc, stejně jako je tady, takže asi nebudeme potřebovat. Dá se vjet na led? Ne, nedá, ale myslím, že transportní lodě umí vjet na led a vyhodit tam vojáky ven. Tady ty bojové lodě to neumí. Máme všechny věže vylepšené na střílecí? Asi ano. Ne, že by to pro nás bylo teď nějaké extra důležité. Mnohem důležitější je pro nás udělat chatky, abychom mohli dělat další vojáky. Takže se do toho rovnou pustíme, další grunty a budeme potřebovat ještě další loď, alespoň jednu. Myslím, že 5 oddílů po 6 by mělo stačit, je 30 mužů. Nedokážu si moc představit, co by tam mohli mít, aby to odrazili. Přece jenom je to jedna z prvních úrovní, tak to asi zase tak těžké ještě nebude. Ten lučišníky můžete nádherně sestřelit z vody.
Šelmíři jsou trošku těžší, protože oni vám uhýbají, takže jakmile se jich snažíte zabít, tak oni se tak jako brání. Tady je loď. Vidíte, že šermíři, i když jsem úplně blízko toho kraje, tak neumí na nás sekat zpátky. Lučišnice na vás střílí, šermíři nemůžou dělat nic. Takže ty mají trošku smůlu. Tak, jedna šestice. Druhá šestice bude tady. A jak jsme na tom z grunty. Tady mají mít tři šestice. Jedna druhá a třetí je tady. Dobrý, tak nám ještě pár chybí. Můžeme ještě dodělat nějaké ty lodě, máme dost tropy, máme dost populace. Uděláme další chatky. No, tady jsme to rozstříleli a pozor, tady mají věž a to je jenom scout tower, takže ta nás nemůže střílet zpátky, tak ta nás tolik netrápí, tady mají loď, ta nás trápí maličko víc, ale nebo moc. No a než budeme tady pokračovat v útoku na ně, protože očividně tady oni budou mít hlavní území, my si vylodíme tady na tom ledu a pak je prostě rozsekáme. Mezitím já si tady chci udělat pořádek na vodě, zabránit jim těžbě ropy a zlikvidovat všechny bojové lodě, které tam kde mají. Protože nechci, aby se tam nějak jako pletli. A my máme naše síly hotové, klidně těch vojáků můžeme udělat víc. A tě tu máme v záloze. Ale můžeme začít pomalu naloďovat. Tady připravíme ty transportní loďky. Tak, trolové, tady můžete vidět, jak právě ty lodě najíždí na ty ledy, jak jsem říkal. Tak já doufám, že jsem si správně pamatoval, že se tam vejde 6 mužů. Vypadá to, že ano. A pozor, my jsme tady našli další goldmine, dalších 85 000 zlata. Rozhodně tady nebudete asi v té úrovni mít problém, že by vám došly suroviny, to rozhodně nevypadá. A nepřátelé tady už další asi taky nejsou. No, ještě to proskoumáme tady doleva dolů, kdyby náhodou. Kde máme ty transportéry. Jedou sem, snad tam nic nepotkáme. Co se týče vojenských nepřátelských lodí. Jsme za celou dobu nevytěžili ani jednu tu ropu, máme ji dost. Surovinově je skutečně v pohodě, dělám nějaké vojáky navíc. Kdyby tam někde proklouzla nepřátelská transportní loď a chtěli se vylodit. Ale vypadá to, že jsme tu úroveň klasicky, jak já mám ve zvyku, hodně přepálili. Už tedy ani zdaleka nebylo potřeba těžit tolik surek a dělat tolik vojáků. Nebo uvidíme, ono jako bojování v téhle hře není zase tak jednoduché. No, teď si nějak nechce najet na tenhle. Jo, ale dokážu to vyhodit. Bojování není zase tak jednoduché, přece je takové trošku kostrbatější, takže já těch vojáků radši dělám víc, pak tam prostě dám attack move a oni se tam nějak poměrně neefektivně mlátí se soupeři, proto těch vojáků radši dělám víc. Tak. Jedna skupina. Loďka, jeďte do háje. Druhá skupina. Třetí skupina. Aha. Tady je jenom malá skupinka. Tak, jako nemáme tady těch vojáků zase tak moc. Původně jsem je chtěl dělat víc, tak jsem to trošku snížil. S tím, že to asi nebude potřeba, tak uvidíme, jak moc jsem se trefil nebo netrefil. Vezmeme si samozřejmě tady ty lodě na pomoc. A půjdeme střílet z vody, to je dobrý. Zkombinovat ten útok z vody i ze souše zároveň. Ale věřím, že tohle by mělo stačit. Čekáme na ty lodě ještě. Jinak doma postupně děláme průběžně další vojáky. Ať už bude potřeba posila, nebo obrana, nebo něco. Ale jinak jako kdybyste to chtěli hrát fakt jako vymaxovat, tak si přejedete vesničanama sem vytěžíte oba goldminy, tady ty další, všechny ty lesy, z toho všeho uděláte hromadu farem, hromadu vojáků a potom tam přijedete, já nevím, stovkou nebo dvěmi stovkami vojáků a prostě rozsekáte ty nepřátele. Ale je to úplně zbytečné, není to potřeba. A jenom byste se prostě zdržovali.
Tak, útok ze zhora, dal jsem jenom attack move, aby ti vojáci z toho našli nějak sami ty cíle. Doufám, že to je tak nějak nejefektivnější, co se dá udělat. A vypadá to, že docela jo. Jasně, že nám něco umře, ale máme ohromnou přesilu, nepřátelé. Mají vojáků dost, ale na nás zkrátka nemají. No nemají, ale jich tu dost. Máme tam jsou útišníci, kteří nám tady střílí naše grunty. Tady nemáme úplně velký support těch střelců teď nahoře. Snažím se tamhle dostat, ale dobrý. Rozsekali jsme možná dva vojáci v celém tom útoku, takže tolik k tomu, jak jsem to přepálil s vojáky. A ze spoda to tady ničíme loděma, jasnačka. Na to, jaký mají ty lodě útok, tak ty budovy ničí relativně pomalu, mi připadá. Možná, že tam je nějaké snížení útoku proti budovám nebo něco, aby právě nešlo ničí tak rychle, netuším. Tady to ještě můžeme zkontrolovat. Co je u Warcraftu 2 trošičku nepříjemné, tak pokud to nezměnili tady v té Battle.net edici, což si myslím, že ne, tak vy musíte vždycky zničit úplně všechny nepřátelské jednotky, budovy, prostě úplně všechno, co má nepřítel, a do té doby nevyhrajete. Takže dost často prostě tam musíte někde hledat nějakou zapomenutou loďku nebo vesničana nebo něco. Což je dost možné, že oni tady by mohli mít někde zapomenutý tanker. Takže já to radši trošku zkontroluji. Jednoduše se to potom hledá v pozdějších úrovních, kde máte k dispozici zeppeliny, potažmo gnomská letadílka za lidi. Protože těmi můžete lítat nad tou mapou a rychleji hledat, co tam kde přežilo. Ale vypadá to, že tady asi nic nepřežilo. Ten tanker prchá někam sem dolů, tady nic nevidím. Hleda, že by se zase vrátil k té ropné plošině. Tak, poslední dva domky. A další úroveň úspěšně za námi. Skutečně horda vojáků přejela tady ne zase tak velké území lidí. A teď jenom čekáme, až nám to uzná vítězství. No, občas takhle čekáte a ono furt nic, protože tam právě někde něco zůstalo. Ale tady to není ten případ, takže další úroveň. A jdeme na výsledky. Tak, rank už máme grunt. No, tady vidíme, kolik jsme natěžili víc zlata, kolik jsme měli víc budov, vojáků. Lehce přepálené, šlo útočit dřív s méně vojáky, ale vy prostě většinou nevíte, jaké jsou úplně silný, tak alespoň já toho radši dělám většinou více, než abych musel potom útočit víckrát. Každopádně pro tuto úroveň a pro tento díl to bude tedy všechno. Já moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště na pokračování opět dorazíte. Zároveň budu moc rád, pokud mi zde zanecháte nějaký ten like nebo komentář pod videem, popřípadě odběr na kanále. No a do příště. Ahoj, ahoj.